Já vás srdečně zdravím, tady je Rajnish a vítám vás u scryingu, u věžby z krystalu. Mám tady svůj ametyst. No a tentokrát jsem nevzal žádné svíce, žádné jiné kameny. Cítím, že potřebuju takovou čistou energii, čistý vhled. V podstatě nějaký velmi jednoduchý, nic složitého. A cítil jsem, že tam nechci nořit až příliš energie do toho něco vyškrabat, takže tentokrát i bez prstenů a bez podobných pomůcek, takže čistě jenom co z toho krystalu vystoupá na povrch. Můžete se ladit taky. Konec konců i vy sami můžete v tom krystalu zahlédnout něco, co třeba já ne. Vnímám tu oddělenost přírodní překážkou ve smyslu. Jsem na jedné straně hory, někdo je na druhé straně hory. Jsem na jedné straně řeky, někdo je jiný na druhé straně řeky. Mimochodem u té řeky nebo u vodopádu já vnímám hodně andělské energie na jednom z těch břehů, která vlastně dává tomu místu určitou ochranu. Ta ochrana není před neštěstím, povodní, spíš je to taková ochrana pro takové každodenní žití. Ve smyslu získávám zdravý nadhled, cítím se dobře, mám láskyplné vztahy, daří se mi. A vlastně v té andělské energii dělám něco, co mě baví a cítím tam hodně spojení s přírodou a cítím tam hodně úklid té přírody. Něco, že to, že uklízím tu přírodu, mi dává nějaký silný pocit zadosti učinění, naplňuje mě to, ale vlastně to nedělám z nějakého popudu, ale je to mojí přirozenou činností a je to důsledek působení té andělské energie. Na druhé straně té řeky tomu tak není, nebo na druhé straně té přírodní překážky. Tam je, řekněme, nepřítomnost té andělské energie a mám dojem, že z toho důvodu to některé lidi nevede k tomu, aby to měli tak podobně, jako to máte vy. Přičemž ta informace, která tady je, je o neposuzování. Takhle to mám já a takhle to mají jiní. Tečka. A vlastně by tam nemělo být nic takového, jako že jim řeknu, aby si uklidili, nebo že mě to nějakým způsobem vnitřně štve. Zajímavé je, že tady v tom krystalu vidím hodně prsty, tyhle ty dva prsty, a něco jako, že co všechno dokážu, teď to přežím, když tady vezmu tušku, co všechno dokážu jenom tak lehce vzít dvouma prstama. A v jaký naprostý lehkosti, že ta andělská energie nemusí být nutně o nějaké velké dřině, ale tuhle seberu papírek, tuhle seberu, já nevím, klacíček, tuhle seberu, vajgl mi teď chodí, tuhle seberu a jenom dvouma prstama. Že vlastně to, o čem se tady hovoří, jde ve veliké lehkosti, jde to samo, a není v tom žádné úsilí. Zajímavé je, že tady vidím ještě nějakého muže s flétnou nebo s nástrojem, na který hraje. Možná, že tu flétnu tam až přes příliš jako dosazuji. Může to být nějaký nástroj,
Konec konců vidím tu i muže s klíčem. A vyloženě takový ten klasický klíč do fabky. Pardon. A on jako sedí a je zcela uvolněný. Ještě jednou se omlouvám. Já se budu muset asi napít, přátelé. On tu sedí a je dost uvolněný. Není tam žádné úsilí. Je tam vlastně jenom spojení s tím přítomným okamžikem skrze ten nástroj, skrze tu hudbu. A v případě toho klíče, ten klíč mu visí na krku a on ho svírá pacičkama a vlastně má v tuhle tu chvíli nástroj k tomu, aby něco odemknul. Jenom si to možná neuvědomuje. Ale to, co potřebuje k tomu, aby změnil svoji situaci, už má ve svých rukou. A kupodivu mu to dává i křídla a určitou lehkost. A teď, když to říkám, vidím tu ještě anděla, který sedí za ním a který mu říká, dyť máš ten klíč, dyť ho držíš v rukou, jenom ho použij, jenom ho zastrž do zámku a odemkni, to je celý, co musíš udělat. Nic víc. A ten muž tam sedí a tak pořád přemýšlí dokola, co má dělat. Ale je to velmi jednoduché. To, co má, má použít k tomu, aby změnil tu situaci, ve které je. Nepotřebuje nic nového. Jenom se potřebuje zaměřit na svoje možnosti, které má. Který má. Takže on je nemusí složitě vymýšlet. Možná čeká, že se otevřou nějaké jiné dveře. Možná čeká, že nevím, že dostane nějaké znamení, ale je to tady vykreslené docela jako, že on sedí a sedí před těmi dveřmi a v ruce má ten klíč a jenom mu nedochází, že ten klíč je k těm dveřím. A ten anděl tam sedí a jenom mu to tiše říká, odemkni ty dveře, odemkni ty dveře. Je to zajímavé ještě ve vztahu k věžbě z bookshelfu, kde jsme hovořili o těch straších, které tam hrály roli a o tom, že máme až příliš velké strachy z toho, co bude za těmi dveřmi a přitom tam bude něco jiného. Možná, že ho brzdí jeho strachy. A to, co já vidím v tom krystalu, je, že on vlastně nemá hlavně radost. On nemá jako radost z té možnosti otevřít ty dveře. Vlastně ho to trápí. Chce to celý moc dobře promyslet. Já mu rozumím. Chce to promyslet, nechce udělat chybu. Ale v tuhle tu chvíli už je na čase vzít ten klíč a ty dveře jednoduše odemknout a už nepřemýšlet nad tím, co to přinese. Přemýšlení tam bylo už dost. A chodí mi, že tam je skrytý nějaký dar z hůry, který může být v nějaké spolupráci nebo v nějakém setkání. Jo, je tam pospolitost, taková jako až spojitost mi chodí. Já ty dveře otevřu a na druhé straně těch dveří je někdo, kdo na mě čeká. A sedí tam taky a říká si, proč už ty dveře neotevře? Proč už je neotevře? Proč tam pořád sedí? Jo. A ten klíč je tady teď vystrčený úplně do popředí. Ten klíč tu je. Znovu tady to znamení prostě je docela dost silné, ten klíč tu je, chce ho jenom použít. Já myslím, že už tady není třeba teď nic dál v tom hledat, že to poselství je zcela jasné, no a my se uvidíme příště. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Makalová, Žaneta, Šusty, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Vdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Dubková, Vladislava,
Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mouřešová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pesetová, Petra Razumová, Lucie Rozenová, Ivana Šeferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vakulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zuharová, Marie Žurková, Květa a Adriana Patroni. Děkuji pěkně.